Počkej no, natočit. OK, už. Čau. Sleduješ fotbal? Čau, čau. Na hudba nehraju. A sleduješ mistrovství fotbale? Si tady? Ne, nesleduješ? Dneska nemám čas, hej, ty budeš v Ostravě. No a kdo si myslí, že vyhraje mistrovství světa ve fotbale? Kdo si myslí, že vyhraje mistrovství světa ve fotbale? Bohumír. Bohumír? Dobře, pěkně. Pěkně. Hoši, máte koru? Mistrovství světa ve fotbale. Mistrovství? No, Brazíl, Brazilsko, ty? Korea. Dobře, to Kámo, fotbal nesleduju, ale kdo teďka hraje? No, kdo si myslí, že vyhraje třeba Brazílie, Argentina? Ty vogo, Česko, to dopadlo na piču. No, Takže teď to je mezi Portugalskem. No, Portugalsko za mě. je okej, pěkně. Pěkně. Okay, Čus. Mistrovství světa ve fotbale. Brazílie možná? Ok. No, Já. ok. Ty? Bohumír, ty vole. Dobré, pěkně vyhraje mistrovství světa ve fotbale. Portugalsko. Ok. Děkuji. Ronaldo jedině. Jo.